Funkce varování před vybočením z jízdního pruhu upozorňuje na přejetí souvislé nebo přerušované čáry bez použití směrových světel. Ke své činnosti využívá vyhrazenou kameru. Zazní zvukové upozornění a kontrolka přejeté čáry na straně přístrojové desky se zbarví červeně. Systém je aktivní při rychlosti na 70 km za hodinu a v případě, že jsou zjištěny čáry na silnici. Funkce se aktivuje na multifunkční obrazovce.